Věk a psa je stará několik tisíc let. Po celou tu dobu byli psi našimi věrnými společníky a pomocníky. Lovili divokou zvěř, hlídali ovčí stáda ve stepích a zachraňovali nás v horách ve sněhu a mrazu. Nikdy nás neoklamali, ani nepodvedli. Rozumějí nám, váží si naší péče a jsou vděční za sebemenší projev lásky. Také příběh, který vám budeme vyprávět, je o velkém a věrném přátelství japonské dívky Reiko a jejího psa Gora. Goro svou paní ztratil. Jediným smyslem jeho života se stala touha znovu ji najít a vrátit se domů. Na své dlouhé pouti běžel opuštěnými kraji, brodil se řekami, vzdoroval nepřízni počasí, hladu a únavě. Reiko Kitamoriové je 13 let. Její matka zemřela před 4 roky. Od té doby žije Reiko sama s tatínkem. Když byla ještě malá, tatínek jí dal štěně, které se jmenovalo Goro. Reiko o něho pečovala s velkou láskou, až ze štěňátka vyrostl pěkný lovecký pes. Na pozvání svého přítele odejel tatínek s Gorem na ostrov Hokkaido, kde zahynul při lovu na medvěda. Goro beze stopy zmizel. V té době uprchl z policejního vozu muž podezřelý z vraždy. Osiřelá Reiko se vydala na ostrov Hokkaido hledat Gora. Přitom se náhodou setkala s uprchlíkem Nishiharou. Goro, veden neochvějným pudem touhy po domově, se zatím vydal na dalekou cestu. Běžel ze severního konce Japonska do Tokia. Ve snaze dostat se k mořskému pobřeží dorazil k zálivu Atsukeshi. Goro cítí, že daleko za mořem je jeho domov i Reiko. Aby se k ní dostal, vydá se na dalekou cestu podél mořského pobřeží. Ale už nemá sílu běžet dál. Píšťala pro psy vydává vysoký tón, který lidské ucho nevnímá. Psi ovšem její signál zaznamenají. Kdyby byl Goro ve vzdálenosti 1 kilometr, měl by píšťalu slyšet. Goro.
nemocný? Chudáčku. Co tak se ti stalo? Goro, hlavní město Tokio. To je přece registrační známka z Tokia. Jak se sem dostal? Přijel si na Hokkaido a někde se tady ztratil? Neboj se, pejsku. Dám ti něco dobrého k jídlu. Co se stalo? Co tady děláš? Za chvíli bude noc. No? Zabloudila jsi? Hledám svého psa. Co? Psa? To je zlé. Zítra se nepostavíš na nohy. To jsi šla pěšky až ze Šibecu také? To je dálka. Ještě, že jsi nepotkala medvěda. A jak se ten tvůj pes jmenuje? Co? Gora. Gora. Hezké jméno. Napij se, to tě zahřeje. Hodně se napij. No. Taky jsem mýval hlídacího psa. To byl pěkný pes. Jmenoval se Dega. Dega. A byl silný? Silnej teda byl, to jo. Ale měl strach. Za to byl mazanej. Je to nejmín 20 let, co se to přihodilo. Vyšel jsem si na lov na naší horu. Je to asi 20 kilometrů odtud. Najednou z křoví vyrazil medvěd a hr na mě. Pes dostal strach a vzal do zaječích. Marně jsem ho hledal. Vrátil jsem se domů sám. Potom najednou z ničeho nic se Dega objevil doma. Vrátil se? Bylo by ho moc líto. Za tu dobu byl kosta kůže. Měl jsem takovou radost, že jsem ho tu noc nechal spát ve své posteli. Člověk tě zklame. Pes tě nezradí, kdyby měl zemřít. O Gora, neměj strach. Poběží za tebou třeba až do Tokia. Myslíte? Spolehni se. Thank you.
Určitě si tě najdu. Musíš vydržet. Zastavte, prosím. Ale chtěl jste do Acukeši? Ne. Vystoupím tady. Mockrát vám děkuju, nashledanou. Už je ti dobře? Naše chalupa je chudá. Ale jestli chceš, můžeš si tady ještě den odpočinout. Děkuju vám. Už je mi dobře. Kdybych si nepospíšila, tak by Goro zůstal v Tokiu sám. Jak myslíš? Otoč se tak. Tohle si vem. Tak, dobře. A je to. Touhle cestou se dostaneš do Acukeši. Dej na sebe pozor a šťastnou cestu. Naschledanou. Buď opatrná! Pane inspektore, dostali jsme zprávu od hlídkového vozu ze stanoviště na silnici číslo 44. Řidič dálkového vozu vzal stopaře, který chtěl jet do Acukeši. Ale ten chlapík najednou vystoupil, když viděl naše stanoviště. Co bylo pak? Chování toho muže připadalo řidiči nákladňáku podezřelé. Proto si řekl, že nám to oznámí. Kdy to bylo? Asi v 5 ráno. Už je 10 pryč. Proč jste to neoznámili dřív? K té vraždě došlo daleko odtud. Kdyby se tu vzal, nenapadlo nás, že by to mohlo být Nishihara. Lupáci. Spojte se s ostatními. Pojedu napřed. A co keši se sejdem. Chvíle, kdy Nagayama Gora zachránil, pes si zapamatoval jeho pach a viděl v něm svého přítele. Goro, mám taky doma pejska. Je menší než ty a ne tak silný. Můj chlapec ho někde našel. Jmenuje se Chibi. Goro, mám doma v Nemuru ženu a dvě děti. Syn se jmenuje Hiroshi a dcera Kazuko. Chibi je nás dohromady 5. Proč ti to všechno vlastně povídám? Stejně mi nemůžeš rozumět, viď? Goro nerozumí lidské řeči, ale jeho psí instinkt mu pomáhá přece jen něco pochopit. Čichem rozpoznal, že Nagayamovy šaty jsou prosyceny psím pachem. Proto mu začal důvěřovat.
Z jeho chování vycítil, že Nagayama je nešťastný a že se něčeho bojí. Co je ti, Goro? Co se ti nelíbí? Co pak je, no? No. No. A, to jsi ty. Ty máš psa? No, našel jsem ho, když byl úplně bez váhy. Dělá mi společníka, když jsem tak sám. Goro, buď hodný, to je přítel. Tady máš, co potřebuješ. Jak dlouho to musím ještě zůstat? Dokud nedostanou Nishiharu. Máme zprávu, že je na cestě směrem sem. Ale jak to? Nemohl se přece dovědět, že jsem tady. Musíš si dát na něho pozor. Tanumo. Chtěl bych zavolat domů ženě. To víš, že jí neřeknu, že jsem tady. Chci jen, aby věděla, že se mi nic nestalo. To nejde. Je to šéfův příkaz. Tanumo! Už mám dost těch vašich příkazů. Promiňte. Ztratil se mi pes, pane. Pes? Ano. Teď nemám čas. Zeptej se uvnitř. Vítám vás, pane inspektore. Děkuji. Zadrželi jste ho? Pojďte se mnou. To není on. Jste si tím jist? Co je s tebou, Goro? Goro, chceš se vrátit do Tokia, co? Já ti rozumím. Proto se pořád díváš na moře. Můžeš jít domů, jestli chceš. Ale pejsku, jak se dostaneš přes moře? Goro, kdybys věděl, jak já bych se rád vrátil. Kdybys věděl, jak tam na mě čekají, jako na tebe. Celá má rodina.
Nagajama. Počkejte! Neudělal jsem to! Vy jediný to dobře víte! Dosvědčíte to! Počkejte! Goro. Rozhodl jsem se. Nemůžu pořád žít takhle ve strachu. Když vidím, jak jsi věrný a vytrvalý, rozhodl jsem se i já. Půjdu na policii. Ale předtím ti požádám o službu. Prokážeš mi. Ano, chová se divně. Kromě toho nedodržel slib a telefonoval ženě. Opravdu? Nagaja má prostě zvláštní povahu. Ale byl poslušný. To je vlastnost, ve které vynikal. Ale chová se, jako by něco skrýval. Skrýval? Nesmysl. Nemohu se mýlit. Opravdu? Tak to rychle vyřiď. Rozumím. Co ti teď svěřím? Může se stát, že zabijou i mě. Tohle musíš schovat. Uložím to do tvého obojku. A když mě zabijou, někdo to jistě najde. Ale musíš vydržet. Dokážeš to? Chci, aby se jednou všichni dozvěděli, jak to vlastně tehdy bylo. Nesmí přece trpět nevinný člověk. Rozumíš, Goro? Goro, rozumíš? Goro byl zmaten. Touží po domově a po své paní. Ale nedokáže opustit Nagajamu, který mu zachránil život. Goro, co je ti? Tak kde to je? Co hledáte? Však ty dobře víš. Nevím nic. Prohledejte to. Rozmysli si to, než bude zlé. Ale já nic nemám. Co ode mě vlastně chcete?
Utečej, Goro, utečím. Ne, ne. Děkuji, Goro. Pane Nagayan! Byl to Goro. Odnesl důkazy o mé nevině. Kde ho teď budu hledat? Pane inspektore, poslali jsme tělo Yukichiho Nagayami do Nemura. Tady jsou výsledky prohlídky. Našli otisky prstů. Patří Nishiharovi. Nishiharovi? Ano. Dostal se zřejmě do Kushiru nebo do Tokači. Vyhlašte pohotovost. Pro celou oblast Kushiru a Tokači. Provedu. Tak co, pořád hledáš Gore? Ano. Včera jsem ho viděl. Běžel po břehu moře u Atsukeši. Vážně? Viděl jste ho? Potkal jste se s ním? Ne. Utíkal pryč podél moře. Tady v okolí už nebudu. Kam utíkal? Směrem na jih. Na jih? Aha. Co je to za píštělku? Píštělka na psy. Píštělka na psy. Tu píštělku slyší jen pes. Na vzdálenost asi 1 kilometr. Jednou se k tobě určitě vrátí. Ano. Pozná i to, že na ní zapískám já. Naschledanou. Nešla bys dál se mnou. A proč? Proto
protože... Když s vámi půjdu, pomůžete mi? Jste hodný. Jmenuješ se Goro. Víš co? Vezmu tě sebou zpátky domů. Ale než vyrazíme, oznámím na policii, co se stalo. Pojedeš se mnou? Je něco nového? Máš pro mě něco? Co je s touhle slečnou? Tuhle studentku z Tokia obtěžovali dva muži. Mohla byste mi prosím okamžik věnovat? Řekněte mi, jak to bylo. Opravdu to vaše noviny otisknou? Kdo ví? Kdybych byl šéfredaktorem, tak určitě. To bych byla ráda. Goro mě vlastně zachránil. Goro! Vyznamenal ses. Stydí se. Goro pozoroval moře a byl klidný. Cítil, že jedou tam, kde je jeho domov. Ale když vůz náhle změnil směr, poznal Goro svým bystrým orientačním smyslem, že se domov začal vzdalovat. Proto musel Satomi opustit. Co je ti, Goro? No ovšem, chceš na chvilku ven, viď? Tak, pojď, pejsku. No, ale nechoď daleko, slyšíš? Pud touhy po domově mají všichni psi stejný. Rekordu dosáhla skotská kolie Poppy, která přešla téměř celou americkou pevninu, aby se vrátila domů. Urazila vzdálenost 3300 kilometrů. Psovi pomáhá překonat vzdálenost láska k lidem, s nimiž žije. Goro už uběhl čtvrtinu celkové vzdálenosti z ostrova Hokkaido do Tokia. Domov se přiblížil a s ním i jeho Reiko.
Strýčku, proč jste před chvílí lhal? Lhal? A komu? Říkal jste tady těm lidem, že jsem vaše dcera. Vzpomínáte si, strýčku? Slyšela jsem to. Budou klidnější, když si budou myslet, že si má dcera. Ale můj tatínek byl přece starší než vy. Jsem dost starý, abych měl dceru v tvém věku. Co je na tom divného? Tatínku, proč jsi musel umřít? Jdeš jako duch. To se přece nedělá. Tatínek taky říkával, to se nedělá. Umej se, voda je studená, bude ti dobře. Co je? Vypadáte jako jiný člověk. To se ti zdá. Tak, pospěš si. Si tohle. Rejko, v novinách se píše o Gorovi. Tady to je. Pes Goro, který zachránil tokijskou studentku, když jí přepadli dva muži, zmizel u města Tomakomaje. Strýčku, je Tomakomaje daleko? Dost daleko, ale můžeme jet vlakem. Tak pojďme na nádraží. Dída. Strýčku, půjdu obstarat něco k jídlu. A vy zatím kupte lístky. Dobře. Dobrý den. Dobrý den. A dále. Koji Nishihara, 30letý, který uprchl z policejního vozu a je stále ještě na svobodě. Zvláštní pátrací skupina hlavní policejní správy na ostrově Hokkaido dospěla k závěru, že Nishihara zavraždil také Yukichiho Nagayamu, zaměstnance továrny na zpracování ryb. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, prosím, kam jedete? Do Tomakomaje. Pojďte se mnou. Prosím. Chtěl bych vám položit pár otázek. Tatínku, nezlob se, že jsem se zpozdila. To je vaše dcera? Ano. Tak promiňte, prosím.
Kashimuhito Tachi.